Davide, z dnešního utkání se Vsetínem AZ odnáší bod, což je možná málo, ale po výkonu, který měl, určitě vysokou kvalitu. Souhlasíš? Tak asi určitě, už ty poslední tři zápasy, ta kvalita šla dost nahoru proti tomu, co jsme hráli. Asi možná jsme měli asi jako možnost vyhrát za ty tři body, nebo v tom prodloužení aspoň ty dva body urvat, je to škoda. No. Ten zápas se tak jako přeléval, soupeř dvakrát vedli, vy se dvakrát dorovnali. Myslím si, že hodně důležitý byl třeba gól, který dal Navrátilec do AZ. Radek Prokeš v té situaci po vyloučení vzájemném. Tam potom si myslím, že ta třetí třetina byla spíš pro nás, jakoby herně. Je to tak? Asi určitě, ale my se furt trápíme, jakoby celou tu sezonu se trápíme s koncovkou. Takže to nám asi chybělo v tom zápase, aby jsme dali nějaký gól, jakoby víceméně, jak říkal trenér po zápase, tak posledních 10 zápasů nebo kolik prostě hrajeme o jednu branku a takhle se asi vyhrávat nedá, no, prostě potřebujeme dát víc gólů a od toho se odpíchnout. Když se podíváme na tebe, tvoje výkony, tvoje spokojenost, tvoje sebehodnocení, když to takhle vezmu, teď pominu, co říká kdo jiný, ale jak ty jsi spokojený s touhle rozháranou sezonou? Tak není to ono, byl jsem zvyklý asi mít nějaké body nebo takhle a hrát prostě lepší hokej. Ani nevím, čím to je, ale celkově ta sezona je taková, že chvilku se hraje, chvilku se nehrálo, teďka se zase hraje, trénoval se v Polsku a toto prostě všechno ze vším, takže není to úplně ono. Kdyby jsi mohl vybrat trošku, byl takový jako mistr splněných přání, co by jsi přál pro to, aby tvoje výkony byly třeba na vyšší úrovni nebo stabilnější? Je něco takového, co by se dal takhle vyjmenovat? Těžko říct, já fakt nevím, jakože... Asi i ty body by mi pomohly, že bych potom psychicky se cítil líp na tom ledě, takže asi od toho, jakože nějaké ty body do toho dostat a prostě potom se prosadit, no, takže to je asi jediné. Co tě může těšit, že jsi v téhle sezóně zdravý? Nepotkal ti žádné zranění, na rozdíl třeba od sezony minulé nebo předminulé, hlavně tam myslím, že bylo něco takového většího, je to tak? Jo, tak teďka mi zdraví drží, teďka jsem vlastně vypadl na dva zápasy, když jsem měl naražené koleno, ale to už je v pořádku, takže... to v pohodě. AZ teďka bude mít před sebou tři venkovní zápasy, což letos, jestli se nepletu, ještě neměl. Ta série Slavia, Kolín, Litoměřice nabízí soupeře, kteří jsou hratelní asi jako papírově. No, nicméně letošní šance liga je natolik vyrovnaná, že to zdaleka neskýtá nějakého lehčího soupeře. Vidíš to taky tak? Jo, tak teďka hrajem s týmama, které jsou kolem nás, tam potřebujeme udělat nějakou šňuru s bodovou a potom se od toho odpíchnout, no, zabojovat do toho play-off a... tam do toho. AZ si v těch předchozích sezónách jako zvenku celkem pravidelně ty bodíky vozil. Letos je jich po čertu málo, takže co myslíš ty, že by pomohlo na tenhle venkovní trip, nechci říkat v herním systému, ale minimálně v těch základních herních situacích, aby ty bodíky nějaké přišly, podle tebe? To je plně to jedno, jestli venku nebo doma, ale prostě ta koncovka, no, dáváme strašně málo golu. A prostě hrát náš hokej, zůstat u toho, co hrajeme a co jsme hráli celou dobu a prostě takhle máme jedinou šanci vyhrát. Myslím si, že vizuálně hodně týmu i statisticky pomohlo týmu návrat Aleše Stezky do branky, vidíš to taky tak? Jo, určitě, ale nám pomohl, to vedl to. Je tam asi taková větší jistota vzadu od něho, takže super. AZ musí letos, na rozdíl od jiných sezon, zase bojovat o to nějaké místo, které zaručuje playoff, ale není to, vždycky se motal kolem té osmičky, teď se motáte kolem dvanáctky. Nepředpokládám, že byste si nevěřili, že to nezvládnete, že do té nejhůř dvanáctky budete. Tak určitě, potřebujeme to prostě udělat tu dvanáctku, teďka udělat nejlíp nějakou šňuru bodovou, nejlíp už teďka hned od těch venkovních zápasů, dělat co nejvíc bodů bude moc a prostě dostat se do té dvanáctky a potom do playoff. Dneska jsi měl na hřišti, nevím jestli poprvé v životě, a předpokládám, že možná vůbec poprvé v životě Lukáše Bednáře, svého spoluhráče od žákovské kategorie tady v AZ. Bylo to pro tebe taky tak mimořádné? A to není takové, na tom ledě se asi nevnímám, jako že proti komu jdu nebo takhle, to není to nic speciálního. Přesto, potkali jste se v nějakém komentu, v nějakém krátkém rozhovoru? Ne, to vůbec, to nebylo nic tam ani na ledě. Já jsem s ním byl asi dvakrát na ledě proti němu, takže nám to ani moc nevyšlo, že jsme byli proti sobě na ledě. Tak jo, ještě bych se zeptal, trošku nečekaně se zrodil rychlý návrat Radka Prokeše zase tady na hostovačku do Havířova z Budějovic. Hráč, který v prosinci neskutečně zvedl první lineu, ale vlastně i celý tým. Předpokládám, že jste rádi, že tady ho máte zpátky. Hráč, který je schopný opravdu v každém zápase sbírat body. No, určitě může nám pomoct hlavně s tou koncovkou, to jsem už předtím říkal, takže může dát nějaké goly a to nám může pomoct do dalších zápasů.
Tak jo, Davide, moc děkuji za tenhle rozhovor. Přeji vám, ať se z těch venkovních zápasů podaří co nejvíc bodů a ať celkově AZ nejenom herně, jak si myslím, že v posledních zápasech to je, ale i výsledkově, ať se zvedne. Díky. Jo, díky.